Dobrý večer. Dneska si připravíme piškotový dort za studena. Budeme potřebovat pytlík piškotů, 2 zakysené smetany, tvaroh, mléko na rozředění, cukr dle chuti, rum, ovoce, ještě vanilkový cukr teda, ovoce, puding a to šťávu z ovoce potom doředíme do půl litru vodou a to si povím později. Takže v první řadě si připravíme krém, tvaroh, dvě smetany, dáme vanilkový cukr, houčkový cukr dle chuti, přiměřeně. Můžeme dát i kakao. Já dávám někdy kakao, někdy ne, prostě někdy udělám tmavý, někdy bílý, někdy rum, přiměřeně, taky jednoho malého paňáka. No. Protože máme tvaroh z vaničky, tak ani nepotřebujeme mléko. Pokud máme kostku, tak samozřejmě naředíme. Takže krém máme hotový. Tady jsme dali odkapat ovoce, použijeme dneska mandarinky. A teďka samotná příprava. Uděláme si vrstvu z piškotů, srovnáme je pěkně. Pak dáme vrstvu krému, zase vrstvu piškotů, krému. A jsou tam 3 vrstvy krému a v podstatě končíme piškotama, na který potom dáme ovoce a uvaříme z půl litru vody, šťávy z toho ovoce a vanilkového pudinkového prášku uvaříme v podstatě takový želé na vršek. Takže teďka budeme vrstvit piškoty. Takže máme vrstvy naskládané, tak teď přidáme ovoce. Je to jednoduchý recept, můžou pomáhat i děti při výrobě. Můj syn třeba pomáhal od 5 let s piškotovým dortem, protože ho miloval. Hrozně rád pomáhal. Z toho, z té šťávy, nebo v té šťávě přiřadíme vodu, do půl litru. Máme jeden vanilkový puding. Zkoumáme puding. Sladíme. No a uvaříme jako klasický puding.
Tak puding máme uvařený. Teď ho tady opatrně nalijeme. Vždycky začínám od krajů, aby to bylo pěkně přikrytý, protože je to důležitý kvůli tomu ovoci. Když nebude přikrytý, tak může oschnout, nebo tím je vlastně to ovoce jako chráněný tím želé. Teď necháme vystydnout, potom dáme do ledničky a necháme ho odložit do druhého dne. Při servírování můžeme ozdobit šláčkou, ovocem, čímkoliv. Dobrou chuť a nashledanou.